Nazdár, nazdar lidi, zdarec, ranec, je to Český Vidlák a vítejte u tohle dalšího dílu na návod hru Tchoř Arnošt na ledu adventní kalendář. Dámy a pánové, máme dneska 11.12. a další okénko máme otevřené a my, podívejte si, kolik jsme už dohráli levelů, ale tohle nefunguje a 18 nefunguje, ale jinak to máme všechno bezchybně a bez chyby, takže kdo byste chtěl vědět, tak se podívejte na předchozí díly, ale hlavně dejte odběr pro více videí, ať vám neuteče ani jedno další video, protože to by byla škoda. Tak, já jsem Český Vidlák, jsem váš nový youtuber, kterého můžete sledovat, no a my jdeme na to, takže dejte odběr, přijdejte si k nám, k naší vidlákovské fanouškovské komunitě, protože jste nejlepší a já vás mám nejvíce rád, jste nejlepší. Tak, jdeme na to, 23. Já bych si teď dal rád tak, šálek. 9 sýrů. Sýr pučáku, to je jakože punč, jo, tchoříku. Tak, teďka nám zbývá 9 sýrů pozbírat. Tak jdeme na to. Myslím si, že jsem si to zavařil. Ne, nezavařil, dobrý. Tlustoprdelních myší je tady pěkně teda dost. Tak a my je můžeme i trošku přečůrat. Tím, že uděláme tohle a necháme tady tu zátku. Proč lezu zpátky? Tam už nic nemám. Nebo jo? Já jsem nestihl uhnout. Za tolik práce. Tak to teda ne znovu. Nějaký tučný sušenkový bonus. Hodně rychle to uděláme. Tak, máme 6 sýrů. Se potřebuji dostat. Oh no. Máme třeskavinu, to je ten problém. Nedá se nic dělat. Musíme si dát opáčko. A když se na to tak dívám, tak třaskavina, jo, už vím, kudy se dostaneme. Takže já mám takový návrh, já bych to vzal obráceně, tchoří, snad se nebudeš zlobit. Já bych šel nejprve tady. No jo, ale ta myš je problém. Ne, není, teď jsme se jí zbavili. Tak, máme tchař. Další problém. Sebevražda. Jo. Už to vidíte? Ano, já už to taky vidím. Nějaký tučný sušenkový bonus. Já totiž se dívám nahoru, jak se tam dostanu. Abychom pořád jenom vyhrávali. Já tam musím se dostat a nějak to aj pročistit, aby tam ty myši mohly jezdit. Ale teď, proč jsme zazumřeli? Tak jde pak. Depak tchoři, takhle to nepůjde, ano, přesně tak, takhle to nepůjde. Máme přece u poslední level, tak se snaž. Krucína Laudon. A je to v brindě, protože ta myš nás bude teď otravovat, furt. A já nevím, co mám dělat teď. Musíme vymyslet plán. Ukradneme to tady. Jo, propojit to tady musíme. Tak, to je ono. Aby jsme měli kam uhýbat teďka, to je... Já jsem vůl! Je, ona tam nejela, to je zázrak. Rychle to zeber. Ty kráso, vůbec na nic nečekej a rychle trtej pryč. Jak se tam dostali ty myši? Jak to je bludiště, oni prochází těma portálama. Já jsem to nestihl. Můžu s tou kyselinou projít? Tyjo, mám z toho zamotanou hlavu, bodejť už je pozdě, 10:30 večer. No, premiéra, to je co? Čas na premiéru. Ne, my to zvládneme, to je poslední díl tohle, to už musíme dát. Tohle už musíme dát, protože to je poslední díl. Tak, tady to pěkně pročistíme. Tak, a já vůbec nevím, jak se tam dostávají ty myši. O, dobrý útěk. Teď jsme v tajné skříši. Takže naším cílem, teď to vidíte, je dostat se dolů a použít, no teď byla ta možnost. Tak,
Ještě jednou se dívejme, jo? Ty myši projíždí tím bludištěm. Ovšem, teď se srazí. Ano. A budou se vracet zase. A teď je naše šance, protože ta myš poslední se toho teď dotkla. A teď jede pryč. A teď je naše šance. Stihneme to. Mohli bychom. Ano, to vypadá nadějně. Ne. Rychle jes a zdrhej. Do cíle. Jo, dámy a pánové, kluci a holky, my jsme to udělali. Že jo? Ano, my jsme to udělali, protože tyhle dva levely nejdou a jsou nefunkční. Možná už je zprovozněli tvůrci, ale možná taky ne. Můžeme to zkusit. Nejdou, takže jsou rozbitý. Dámy a pánové, kluci a holky, pro dnešní díl, vlastně pro tento let's play je to všechno. Mě mrzí, že ty dva levely nejsou funkční. Ještě zkusím ten dřívejší, ten 18. level, jestli náhodou nefunguje, ale jestli nebude fungovat, tak tím pádem je to všechno pro dnešní díl a se s váma loučím. Ale hlavně nezapomeňte dát odběr pro více videí, protože já budu natáčet se snažit všechny adventní kalendáře a to si nesmíte nechat ujít, to by byla velká škoda. Takže právě proto dejte odběr a přidejte se k nám, k našim suprovým nejlepším fanouškům, nejlepší fanoušci českého vidláka jste vy a já vás mám moc rád, jste nejlepší. Kozel se letos. Tak jsem vám to chtěl jenom říct, mám vás moc rád, co bych bez vás dělal. Tak, nefunguje ani jeden level, takže je to pase. Tím pádem se loučíme s 11. prosincem, moc děkujeme, že jsme si to tak užili. Veverka nám tady připravila hru a zítra to bude 12. Tak, nejdeme čekat na nic a jdeme spát. Tak, uvidíme se zase zítra, mějte se hezky a ať se vám daří. Český vidlák vás zdraví, ahoj!